Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme na release závodní automobily, což je kolekce modelů v měřitku 1 43 od společnosti De Agostini. A dneska se podíváme na číslo 63, ve kterém najdeme Toyotu Keliku Lomeno Seliku, já vím, Turbo 4 VD z Raidu Elmod 190. Tady má být asi 1996 nebo něco, jo. Tady <laughs> tam mě trošku teďka zaskočilo. Není tady celý letopočet, ale mělo by tam být 1996, protože to máme napsané i tady na, v té krabičce. A je tam posádka Krištof Holovič a Maciej Vyslavsky. No a potom tady máme číslo 64, kde je Ford Focus VRC z Polské Rally 2000 s posádkou Januš Kulik a Jaroslav Baran. Já doufám, že ty polské jména říkám aspoň přibližně správně se svou výslovností, pokud na to koukají nějací Poláci, kterých podle statistik tady občas i pár mám, co se dívají, tak se moc omlouvám, jestli vám tady kazím ty jména, fakt jako to nedělám záměrně. No a zároveň tady máme dneska tedy, jak už asi chápete, takový trošku polský speciál, protože máme tady v podstatě dvě auta, které do velké míry vlastně recyklujeme, protože jak Toyotu, tak Ford už jsme tady měli v minulosti v jiných provedeních od Kankunena s těma barvama Castrol a zároveň zase potom ten fokus pro změnu od Sainze. A tím pádem by se nabízelo zabrblat si, že nám tady autoři dávají zase stejný vůz, akorát jinak přebarvený. V tomhle případě zároveň ještě teda na polské varianty, ale jako znáte mě, já jsem prostě tady u té kolekce nadšený fakt jako z každého nového modelu a tady prostě ty recyklace z nějakého důvodu mě to jako vlastně vůbec nevadí a stejně se mi to líbí. Nevím, prostě nedokážu to nějak racionálně vysvětlit, ale Těším se na to stejně jako kdykoliv jindy, až si to tady rozbalíme a podíváme se na tyhle ty dva v podstatě jako jasné rivaly, minimálně tedy podle toho, co můžu soudit z těch časopisů, a však se k tomu dostaneme. No a zároveň teda musím rovnou se teda omluvit všem za svoji výslovnost té Toyoty, protože jako lidi, já vím, že jste mi psali, že se to vyslovuje selika, já si to pamatuju, ale prostě já mám tu keliku tak jako vpálenou do té hlavy, když tomu tak říkám celý život, že já se nejsem schopný prostě to tam jako změnit za tu seliku, jo, takže jako budu občas říkat selika, ale možná mi to jako občas ujede na tu keliku, protože prostě jako zvyk je železná košile, jo, tak snad mi to odpustíte. No ale ještě než se podíváme tady na tyhle ty dva modely, tak já mám tady ještě milou povinnost vrátit se k našemu předchozímu videu, kde byl tady tenhle ten prémiový vůz, tahle ta Škoda Fabia S2000, kterou já jsem reklamoval, jak možná víte, pokud jste viděli to předchozí video a tohle to je teda to nové reklamované auto, takže to si jenom v rychlosti tady rozbalíme, jestli je všechno v pořádku. Možná si vzpomínáte, že tam primárně co v pořádku nebylo, a to je zalépené, tak bylo vlastně špatně nalepené to zadní světlo. Tak doufejme, že tentokrát budu mít trošku více štěstí. Tak krabička je v pohodě. A co ten model teda? Jo, dneska se mu nebudeme nějak do detailu věnovat, to jsme dělali posledně, takže eh, jestli jste neviděli a jestli vás to zajímá, tak určitě koukněte na to minulé video. A teďka, no, já bych řekl, že snad dobré, ty Mám z toho dobrý pocit. Kolo jak tak drží? Světla jsou na svých místech tak, jak by měla být. Sklíčka, ano, pravda, mohly by být trošku delší, jo. Tady tahle ta mezírka je fakt jako nepříjemná, tam se teda prach určitě dostane tím. A tady z druhé strany, no, tady je to podobné na tomhle místě a tady ještě trošku. Ale jinak si myslím, že dobré jako přijde mi to v pohodě. Tady možná ta, tahle ta modrá barva tady možná bude trošku navíc, bych řekl, protože tady na druhé straně ji nemáme. Ale nevidím tady nic, co by mě praštilo do očí. Myslím si, že je to velice pěkný model v tomhle případě a že můžu takhle uzavřít tu reklamaci jakožto úspěšně vyřešenou. Takže díky moc, De Agostini. Snad víte, že se nesnažím vás jako těma reklamacema moc trápit záměrně, ale někdy je to prostě potřeba. Ale tady tohle to beru jako vyřešenou věc, takže jsem za to rád, samozřejmě. No a teď už se teda posuňme k tomu, co nás tady dneska čeká. Tohle 63. číslo tak začíná povídáním, které je mi trošku povědomé. Když jsem si ho pročítal, tak oni tady vlastně se znovu vrací k tomu, co jsme si už jednou tak trošku řekli o tomhletom autě. Když jsme tady měli právě tyhle ty kastrolácké barvy. A to je to, že vlastně ta kelika lomeno selika, tyjo, mě to fakt nejde přes pusu, tak byla vlastně sportovní speciál, který měl problém v rámci té se nějak jako uchytit výrazněji, protože je to prostě kupéčko, má to dlouhý předek, jde tam blbě vidět přes tu kapotu, nemáte úplně přehled o tom, jako řidič, co se děje před váma a pod váma a zároveň ta celá jakoby kabina je taková velice snížená a do toho tam máte ještě tu zadní část, která taky vám vlastně moc jako nepomáhá a takže ono sice jako aerodynamicky je to pěkné, ale prostě nedivím se tomu, že to tak úspěšné nebylo. Přece jenom prostě auta v karosérii kupé na rally opravdu jako velice často nevídáme. Samozřejmě existují výjimky, jsou takové jako různé šílené případy jako typu Porsche že jo, a podobně, ale přece jenom to tradiční, co do rally patří, tak jsou ty standardní hatchbacky, takže konstruktéři z Toyoty měli s tímhletím modelem poměrně dost práce, než se jim podařilo udělat z toho aspoň jakýs z konkurenceschopný vůz a platilo to vlastně už pro tu předchozí starší variantu a následně teda se podobným způsobem postupovalo i v roce 92, kdy se objevila vlastně nová Kelika, Selika a e, ta vlastně je ta, kterou tady dneska máme. E, byla to varianta e, vlastně čtyřkolka Turbo 4 VD, e, konkrétně verze ST e, 185 a konstruktéři vlastně koordinovali s vývojáři té sériové varianty, e, co všechno je potřeba brát v potaz a řešili tam třeba zavěšení tlumičů, kterému museli udělat větší zdvih, Potom taky v tomhletom autě byl dvoulitrový čtyřválec, který byl převzatý ze seriového modelu. Tam to zůstalo jako v zásadě stejné, akorát ten agregát museli správně vyladit, aby v těch vyšších otáčkách měl dostatečně vysoký výkon a v tom středním rozsahu zase nabízel dostatečně vysoký točivý moment. A to se nakonec podařilo a... Co ale bylo problematické, tak byla šestistupňová převodovka eh, Extract a ta vlastně zlobila, muselo se to potom ještě upravovat, všechny ty převody a rozděloval se tam točivý moment mezi obě nápravy v poměru 50 na 50. Další problém bylo chlazení mechanických částí, protože nebylo dostatečně velké, takže tam udělali větší přívod vzduchu na přídivozu odtud, který máme tady tyhle ty větší děury, vlastně takhle vepředu a bylo byl tam vlastně i přímo na kapotě ještě udělaný a další jako otvor a to vlastně mělo pomáhat tomu, aby ten motor byl tak nějak více v pohodě tyhle ty vozy byly využívané nejenom v případě toho továrního mistrovství, ale zároveň i u privátních týmů. E, oni nám tady popisují různé takové jako drobné zase fanfekty, že třeba na asfaltu jste měli 17 palců a na rávcích na šotolině zase třeba jenom 15 e, nebo tady píšou samozřejmě o těch výkopných světlometech, to už jsme tady řešili posledně e, a Zmiňuji tady vlastně, že s tímhletím vozem pro Toyotu to byly nejlepší výsledky do doby, kdy se na těch relí začala objevovat Toyota Yaris VRC. A píšou tady, že s ní Carlos Sainz, Hugh Cancunen a Didier Auriol vyhráli mistrovství světa jezdců, jenomže oni to nemyslí jakože s tím Jarisem, ale právě tady s touhletou tou Toyotou Selikou, kdy vyhráli teda v letech 92, 93 a 94 a v těch posledních dvou sezónách zároveň získali i mistrovský titul značek a tohleto vozidlo se zároveň používalo nejenom teda v tom oficiálním továrním týmu, ale právě i u těch privátních jezdců, kteří to potom používali při národních šampionátech i v mistrovství Evropy, což teda údajně zvyšovalo prestiž těch vozů, ale především si myslím, že to jako vedlo k tomu dnešnímu povídání vlastně o tom polském jezdci, protože to není žádný jako velký slavný jezdec z té nejvyšší kategorie těch, těch VRCček v podstatě, ale je to spíše takový jako Zase jeden národní hrdina, řekněme. On vlastně získal ten národní titul už v roce 95. chtěl to potom zopakovat právě za volantem tohohle vozu a tak se zúčastnil a několika evropských ale i světových relí v tomhle případě v tom klasickém národním polském šampionátu obhájil svůj titul, zvítězil ve všech pěti naplánovaných závodech a to včetně polské rally, která už vyloženě započítávala ty výsledky do mistrovství Evropy. V té evropské soutěži potom ovládl zároveň ještě i bulharskou relí Hebros, ale potom ty další výsledky už tak jako zázračné nebyly a nakonec ten evropský šampionát dokončil na celkovém druhém místě. No a potom, co se týče právě té nejvyšší kategorie VRC, tak tam ve Švédsku skončil až 20. Tama je právě tady tahle ta fotka. A z britské RAC rally ho dokonce vyloučili, zatímco teda co se týče evropského mistrovství, tak tam mělo vlastně dvě vítězství a potom ještě osmé místo v kanárské rally El Corte Inglés další tři podniky nedokončil, ať už to byla teda bulharská rally Zlaté písky, rally Hunsrik a nebo německá rally a zároveň tam potom ještě existovala i rakouská rally Semperitu, kde dojel desátý, takže v tom celkovém zhodnocení potom skončil na finálním sedmém místě. O tady té rally Elmod tady nepíšou na tom místě, a proto se posuneme kousek dál. A tady se vlastně píše, že právě tenhle ten Krištof Holovčič se narodil 4. června 1962 v Olštýně a je považován za jednoho z nejlepších polských reliových závodníků, ostatně o některých z nich už jsme se tady bavili i v minulosti a jezdil například i s Mazdou 323 4VD, následně teda právě přemístil se do té Toyoty a tam už dokázal i porazit nějaké velké soupeře, tak jak jsme se o tom bavili vlastně před chvilkou a potom tady zmiňují vlastně řadu věcí, které jsme si už řekli, tak to nechci úplně opakovat. Um, no, ano, to je přesně to opakování, tak to přeskočíme. Uh, a a a je tady znovu zmíněné vlastně to 20. místo ve švédské Řalii, tak jak jsem o tom mluvil. A potom vlastně říkají, že ten ročník 96 tak tam dál působil na evropském kolbišti a je možné říci, že právě tenhle ten ročník byl nějakým zahřívacím kolem pro zisk evropského titulu, který získal v roce 97, už ale za, volantu, za volantem Subaru Impreza a s tou imprezou si zajistil čtyři vítězné rally, z toho dvě velice prestižní rally Chalkidikis ne Chalkidikis jo, tak dobře jsem to chtěl říct akorát jsem to dobře nakonec neřekl v Řecku a Kyperskou rally následně ještě přesedal do těch privátních vozů VRC a zúčastnil se pěti podniků, nejlepším výsledkem bylo sedmé místo v Argentíně a následně se potom stal ještě jednou mistrem Polska a to v roce 99, znovu teda díky Subaru. Následně v tom následujícím roce občas ještě vyrazil na nějaké ty Podniky mistrovství světa, ale už v roce 2001 se rozhodl zase se vrátit zpátky do toho polského šampionátu a tam získal a vlastně tentokrát vůz Peugeot 206 WRC, ale vyhrát se mu už nepovedlo, protože o původně plánovaný další titul ho v závěru sezóny připravil právě Januš Kulik, o kterém se budeme bavit za chvilku, kterému patří ten druhý dnešní model. No, a tím se dostáváme až tady do toho Raidu Elmod, což je vlastně třetí, třetí podnik v rámci polského reliového šampionátu. A tam vlastně, nebo z tama by měla pocházet i tahle ta fotka. Je tam vidět to startovní číslo 1, což máme právě i na tomu modelu. Takže. Myslím si, že to by mělo odpovídat, byť teda ta fotka je mimořádně nekvalitní, jo? myslím si, že takhle tak rozmazanou fotku jsme tady dlouho neviděli, možná vůbec nikdy. No a zmiňuji tady, že v tomhletom závodě se dostal do vedení už na počátku, přihlásilo se tam celkem 46 týmů, dokončilo ho ale jenom 29 z nich. Hlavním soupeřem tam byl krajan Robert Gryščinsky a ten měl vlastně v podstatě velice podobnou Toyotu jako on. A Holovič ale nepřipustil žádné zaváhání a vyhrál 23 z celkových 24 RZ, které byly rozdělené do dvou etap. Trošku ho tam pozlobil déšť v závěrečné části závodu, ale. Rozdíl více než dvou minut mezi těmi prvními dvěma jezdci vypovídá o tom, že měl poměrně dost jasnou převahu takže to bylo opravdu jako velice hladké a skoro i jednoduché vítězství. Ta nadvláda jeho pokračovala i při zbývajících zastávkách a jelikož všechny závody sezóny, kterých se zúčastnil v rámci toho domácího šampionátu, vyhrál, tak neměl potom problém získat finálně i ten národní titul. Takže Uh, proto tady máme právě vůz uh, z tohohle Raidu Elmot, jak tady to mají nazvané protože je to jakoby v rámci VRCčka nedůležitá věc, nicméně v rámci té polské scény je to jako poměrně zásadní úspěch a nakonec to tedy vlastně je i auto, které něco vyhrálo, což je pro mě podstatné, to já mám prostě rád tady na těch modelech, jak dobře víte, tak si ho pojďme rozbalit. Myslím, že za zmínku ještě stojí, že tady tahle ta druhá ne, Toyota, kterou tady jsme si představovali už v minulosti, tak ta, že pochází z finské rally ročníku 93. To znamená, že tady ta, kterou si dneska rozbalujeme, je o tři roky mladší. A tudíž by se možná nabízelo, že by tam mohly být nějaké ty změny. E, jsem na to sám zvědavý, jestli na nějaké z nich přijdeme. E, určitě to samozřejmě si teďka i společně srovnáme. Nicméně, ještě než to otevřu, jo, tak e, možná to vidíte a slyšíte taky. Jo, tady, co si upadlo. Jo, a toho jsem si všiml už, jak mi přišel ten balík. Nevím, kam to patří, musím na to teprve přijít. A jestli to případně jde spravit a, a nalepit tam, ale zkrátka je tady, jak vidíte, jakási součástka ulomená a to samozřejmě nikdy není úplně dobré znamení. Doprovodná fotka, stejná jako máme v časopise, tady se nic nemění. A tady nahoru já dám tu součástku, nevím, jestli na to přijdeme, uvidíme. A, no a pojďme se podívat na to auto samotné. V zásadě by vám mělo být jako samozřejmě velice povědomé, protože prostě jste viděli tu předchozí Toyotu, takže já si myslím, že tím asi nemusíme tady trávit jako nějak extra moc času. Je to spíš jenom o tom, abyste se podívali na to zbarvení, jak vám to vyhovuje nebo naopak nevyhovuje jestli prostě vám přijde natolik zajímavá ta Toyota, že byste si řekli, že jako ano, tuhle tu chci mít taky ve své sbírce, prostě nemůžu o ní přijít. A za mě to není asi úplně ten model jako typu must have, ale jak jsem říkal na začátku, já mám prostě radost z každého nového rally modelu tady vždycky a jenom si prostě přeju, aby to zpracování stálo za to. A první věc, kterou se tady všímám a která se mi nelíbí, tak je tady tohleto odrbání. Tohle fakt jako není moc pěkné. Asi bych to kvůli toho vyloženě nereklamoval. To mi přijde takové, jakože bych se cítil možná trapně trošku, ale jako určitě to je jako regulární chyba, ke které by tady nemuselo úplně docházet. No a jinak jako vevnitř ten interiér, ten je fakt super. Myslím si, že bude asi dost i podobný jako v tom předchozím případě. Rovnou kouknu na nějaké rozdíly, jestli tady něco vůbec z toho bude vidět. Jo, protože máte to jako velice barevné tam, e, máte e, tam tu ochranou, e, ochranný rám, e, máte tam černý takový jako dlouhý vystrčený volant, rameny. vidíte tam v černé barvě e, řadící páku, e, ruční brzdu, máte tam červený e, hasičák pod e, sedadlem řidiče, to sedadlo máte klasicky takové jako skořepinové, tak jak už to znáte, sedačky jsou vlastně úplně stejně zpracované jako v tom předchozím případě a co se nám tady ale liší, tak je rezerva, protože v obou případech rezervu máme, což je za mě jako bezva, ale co je za mě ještě více bezva, tak ta rezerva tady skutečně jako odpovídá, to znamená, když se podíváte, tak jo, takový možná kromě toho barevného zbarvení je poměrně dost významnou změnou a vlastně jaké to má vnitřky těch kol, jo? protože se podívejte, že v obou případech tady máme úplně jiný design, úplně jiný styl. A když se podíváte na tu, na tu rezervu tady, tak vidíte, že ona nám skutečně odpovídá a máme tam vlastně stejný typ vnitřku toho kola, jako máme venku, což se může zdát samozřejmé, jo, ale není a myslím si, že je to přesně jedna z těch věcí, u které bych já jako osobně třeba čekal, že se na to vykváknou a dají tam prostě tady tu pneumatiku, tak jako to měli u toho staršího modelu Zjednoduší si tu práci a prostě uh, nad tím mávnou rukou, že si toho nikdo nevšimne nebo to pro nikoho nebude nějak důležité, což se nestalo. A tady musím teda jako férově zatleskat. Myslím si, že je to super detail a jsem moc rád, že si tu práci s tím dali a, a skutečně tam máme to kolo, které uh, tam správně má být. Uh, protože, jak říkám, já bych čekal, že to prostě skoní a ono ne, takže jsem milé překvapen. Co se týče přední části vozu, tak z toho konstrukčního hlediska mně přijde, že ten model je vlastně totožný, jenom se podívejte, že se nám tady trošku liší. Ty stěrače, které tady jsou víc takové přitápnuté ke kapotě, zatímco v případě toho eh, finského modelu, tam je eh, ten stěrač eh, trošku každý pes jiná ves, to ale nemusí být vyloženě jako dáno nějak konstrukčně, možná prostě jenom zrovna ten můj konkrétní model ho má takový jako nalepený trošku jinak, protože tyhle ty problémy de Agostini jako Často mývá, takže to nemusí být vyloženě, jako by se to chtělo nějak odlišovat, tak jako v případě třeba té rezervy. Z boční strany, tak tady, jako ta karoserie, mi přijde vyloženě totožná, tady fakt jako rozdíl nevidím. A co se týče té zadní části. hm, tak jako SPZ se liší, že jo, samozřejmě. Ale jinak, jinak mi to přijde stejné, jo. A jo, a ještě pneumatiky, to jsem zapomněl říct. Podívejte se na pneumatiky, protože zatímco tady mají takový ten vroubkovaný design, takový jako. Uh, víc takový ten zdrsnělý, jo, tak tady zase oproti tomu to mají vyloženě hladké, uh, že by to mohlo jít pomalu na nějaký okruh Formule 1, jo. <laughs> jak to je uh, takhle až jako nepřirozeně hladké. Což nemusí být nutně chyba, to, to si myslím, že tady asi úplně nezjistíme, jak to má být správně, ale uh, rozdíl to je. Ale jinak ty modely jsou fakt jako naprosto totožné, jo. Takže. Mm, Záleží jako, jak moc velký deal breaker pro vás bude e, změna těch kol, e, jestli to pro vás něco vyloženě znamená, anebo je vám to úplně jedno, ale primárně si myslím, že je to o té barvě. Jo, tady fakt jako. V rámci toho zpracování dostáváte úplně to stejné, prostě nemůžu si pomoct. Já tady ty rozdíly prostě nevidím. A stejně tak teda nevidím ani tady tenhle ten dílek, jako s Kama upadl, protože fakt tady mi nepřijde, že by tu něco vyloženě chybělo. Jo, říkám si, že možná třeba z toho rámu, jo, nebo tak něco, ale nepřijde mi, nevidím tady prostě nikde nic jako očividně zlomeného. Takže fakt jako netuším. Trošku tady je ještě škrábanec takhle na boku, jo, toto není úplně ideální, ale eh, jinak si myslím, že dobrá práce. Koukal jsem ještě na nějaké srovnávací fotky a videa, na Youtube mimochodem najdete pěkný sestřih právě z toho e, Raidu Elmod e, takže jestli by vás e, zajímalo jak to auto vypadá v akci, tak si to určitě pustíte, má to asi dvě a půl minuty takže nic za, e, jako e, dlouhého, žádná hrůza jak ty moje videa <laughs> e, a vlastně jediná věc, jako, kterou jsem tam našel, která by se tomu dala vytknout z toho hlediska zpracování tak že mi přišlo, že tady vlastně by měly být ještě zástěrky vepředu, jo. A to je asi fakt jako všechno, jo? Tady je dokonce můžete vidět trošku i na té fotce, jo? Tady vzadu, to si úplně nejsem tolik jistý, moc lepších fotek jsem nenašel, ale přišlo mi, že vzadu asi nejsou ale úplně ruku do ohně bych za to nedal. V každém případě jako je to sice recyklace, ale myslím si, že jako je to velice pěkný model asi ho úplně nemusíte mít, pokud vám nejde o to, jako mít i vyloženě polské modely, pokud třeba sbíráte vyloženě jenom VRCčka, tak možná třeba tenhle ten můžete klidně přeskočit. Asi to není ten jako nejvíc nejdůležitější ze všech, proto bych ostatně i za předlohu dal tady takovou jako slabší osmičku, ale co se týče zpracování v měřitku 1 k 43, tak jako myslím si, že tady bylo odvedeno spoustu dobré práce, nechybí tady žádní sponzoři, nejsou tady ty polepy nalepené někde, kde by být neměly nebo nějak jako posunuté a prostě nenarazil jsem tady na žádný problém jako z hlediska toho livery samotného, takže jediné co tomu můžu jako reálně vyčíst jsou prostě tady ty drobné odřeninky co jsem zmiňoval ale jinak mě fakt jako vlastně nic nenapadá pořádně a myslím si že jako odvedli dobrou práci takže tady bych se nebal dát 9 z 10 a celkový dojem z tohohle modelu i když stále ještě nevím k čemu je tohle jestli to víte napište mi to do komentářů já si to tady pro jistotu schovám tak celkový dojem z tohohle modelu je za mě jako velice pozitivní a myslím si, že solidních 8,5 z 10 by si to zasloužilo. Asi to nebude nikdy můj nejoblíbenější model, ale zároveň to určitě není nic, co by mě nějak uráželo nebo se mi snad dokonce nelíbilo. Myslím si, že jako fakt jako velice dobrá práce a pokud vyloženě nemáte nic proti polským modelům nebo tomu, že je to v tomhle případě jako zrecyklované, tak potom není důvod, proč si ho do té sbírky nepřidat, takže tím si myslím, že to můžeme uzavřít a posuneme se na číslo 64. S tímhle modelem, jak se hned dozvíte, je to trošku složitější. A to docela dost. E, dostanu se k tomu, tady se ale můžete mezi tím podívat aspoň na další variantu na Fordu Focus. E, tady s tímhle tím vozem jezdil v roce 2002. E, on vlastně v něm jezdil už i o rok dříve a i právě v tom zmiňovaném roce 2000, ale tohle to by měla být fotka modelu z roku 2002. Za mě jako celkem v pohodě, ale že bych to musel mít doma, to asi vyloženě ne. No a co se týče toho fokusu VRC, tak taky. O něm jsme se tady už bavili v minulosti a i tady to povídání je docela podobné. V zásadě tady zmiňují, že objevil se vlastně v roce 1999 už, tehdy to vypadalo jako, že to bude všechno super, nakonec skončil svou existenci v rámci těch nejvyšších soutěží v roce 2005, kdy ho nahradila druhá generace Fordu Focus, já jsem vždycky byl fan té první, to je za mě jako fakt krásné a velmi oblíbené auto. Už jsem vám tady o tom vykládal dříve, že když jsem byl malý kluk, tak jsem si říkal, že až vyrostu, takže bych si hrozně rád pořídil Ford Focus. Ale to se asi už nikdy nestane. V každém případě navzdory tomu, že to auto řídili i takové ikony jako Colin McRae a nebo Carlos Sainz starší, tak se Fordu nikdy nepodařilo vyhrát mistrovství světa byť samozřejmě o to velmi usolovalo a stejně tak ani žádný z těch jezdců ten titul nezískal. Nicméně v národních soutěžích, které nejsou zas tak důležité z pohledu Fordu, tak tam ten fokus navrh měl a to právě třeba i v tom zmiňovaném Polsku, kde právě Januš Kulik, ten náš tady dnešní jezdec, s ním triumfoval v letech 2000 a 2001. Zatímco sériový model vypadal nějak, tak v případě toho závodního eh, oni museli změnit eh, zadní víceprvkovou nápravu eh, a podobně jako na tam dali v spěry eh, McPherson, eh, taky tam zjednodušili a zkompaktnili eh, zavěšení eh, právě typu McPherson, eh, které bylo ideální eh, na záď a nebylo potom potřeba už do ní příliš zasahovat. E, a taky oproti standardní variantě fokusu e, tenhle ten vůz měl pohon všech kol, e, mohl se pochlubit i dvěma aktivními diferenciály, předním a středovým a taky diferenciálem zadním, který byl ale mechanického typu, e, poz, později byl potom nahrazen za aktivní. Tady máte další fotku dalšího fokusu. Tohle je přece jenom takové trošku ikoničtější, řekl bych, e, tohle zbarvení. A v rámci teda pokračování toho textu tady zmiňují, že vůz byl osazen řadovým čtyřválcem s hliníkovou hlavou a měl objem 2 litry. E, agregát byl odvozený od motoru Cetek ze sériového fokusu 2.0 ale byl doplněn ještě o turbodmichadlo. Výkon byl omezen restriktorem sání turbodmichadla na přibližně 300 koní a taky tady se zaměřili na elektronické řízení motoru, aby docílili co nejlepších hodnot točivého momentu ve středním rozsahu otáček a využili tak potenciál té šestistupňové převodovky. Um, tak. Ještě jsem tady chtěl zamachrovat, že jsem tady našel hrubku, měkké a tvrdé i, ale teď jsem si uvědomil, že to bylo v tom předchozím časopise, tak už se tím nebudem zdržovat v rámci fanfektu tady píšou o věcech, které vidíte, to znamená na střeše ventilační otvor, tady trojitá ventilační mřížka u, u, nebo pod kapotou je teda přeplňovaný čtyřválec jak bylo už řečeno, hrávky mají rozměr 15 palců byly určené na rally na Šotolině a tady vlastně vidíte vůz z polepy Martíny kdy ten vůz od Januše Kuliga Januše Kuliga byl ještě v barvách toho továrního týmu. Tady křídlo na vrcholu zadních dveří taky asi vidíte sami poměrně dobře. Jenom si teda všimněte, že je zpracované jinak tady u vozu od Solberga, než v v tom našem případě, tady, protože vidíte, že je to vlastně úplně jinak udělané, to, to křídlo, než ho vidíme tady. Převodovka tady byla umístěna přímo za motorem, nicméně nebyla uložená příčně, ale podélně, což pomohlo lepšímu rozložení hmotnosti a předtím, než ten uh, vůz koupil právě polský šampion Januš Kulik, tak uh, ten jeho volant měli v ruce v rámci toho světového šampionátu v roce 1999 uh, právě uh, Peter Solberg, uh, Simon, uh, nebo Simon Jean-Joseph a Thomas Redström. Tady na další fotce máme trošku povídání o tom, že Januš měl svůj první národní titul už v roce 1997, kdy závodil s Renaultem Megan Maxi, k tomu jeho vozovému parku se hnedka dostanem. A po druhé potom byl na nejvyšší příčce v tom národním šampionátu v roce 2000, to už to bylo právě s tím fokusem VRC a tady se mu jako velice dařilo, zejména tedy na té polské scéně. Zúčastnil se prý i slovenského šampionátu, ale tam se ucházel o ten titul v Toyotě Korole VRC a ve své vlasti ale byl teda naprostým vítězem, dokázal vyhrát největší počet rally Raid Varšavsky, Raid Elmot, Raid Kormoran a Raid Karkonosky a taky kritéria Asov a Karova. A v tomto roce se také Kulik dvakrát měl možnost zúčastnit mistrovství světa rovněž za fokusem nebo s fokusem a tam už ale neměl tolik štěstí, v Portugalsku musel odstoupit kvůli nehodě a v Sanremu, což je fotka, kterou tady vidíte, odsud vlastně pochází ten vůz, tak tam dojel do cíle jako 20. a nejdůležitější podnik toho roku pro něj byla samozřejmě Polská rally a tam, jak si hnedka řekneme, skončil druhý za dánem Henrikem Lundgardem, který pilotoval Toyota Korolu. Tak já to možná rovnou sfinalizuju tady tohleto povídání, protože že ta polská rally je vlastně ta, která nás tady zajímá. Stama je ten model, to, to zároveň znamená, že tahle ta fotka nás nezajímá, byť je velice pěkná a e, byť tady vidíte, že to, to auto má trošku jiné odstíny a e, spoustu dalších odlišností od e, toho našeho modelu, ale to nás tentokrát nezajímá. Já tady přeskočím právě na ten konec, protože jednak tady už máme fotku, která je pro nás podstatná a zároveň e, tady trošku více do detailu potom rozepisují právě tu polskou rally a e, jak jak už jsem zmínil, tak on v ní skončil nakonec druhý, bylo to tady s trošku jako komplikacema a málem se mu podařilo, že bude nakonec i první, ale nakonec ne. Chybělo mu tady nějakých 33 vteřin na Henrika Lundgarda a ten ho tak se svou Toyotou korolou VRC porazil. Třetí nakonec zůstal Bruno Thiry s Citroenem Xara Kitcar a potom tady byla třeba na čtvrtém místě Seat Cordoba VRC Evo 2, což je model, na který já stále strašně čekám. Nemusí to být tady ten z Polska, může to být jakákoliv jiná Cordoba, ale Cordoba je taky jeden z mých jako nesmírně oblíbených vozů a já ho pořád strašně chci a on tady furt ještě nebyl v té kolekci a to nechápu, jak je možné, že jsme se ho doteďka ještě nedočkali prostě to je jako za mě naprostá jako tutovka a nechápu, kde to vázne, to, to mi fakt jako hlava nebere takže tím jsem se chtěl dostat k tomu, že dostali jsme tady model, který tentokrát není vítězný, je bohužel jenom na druhém místě tady v té polské rally. A co se týče Januše Kuliga, tak to už je člověk, o kterém bychom měli bohužel mluvit v minulém čase, protože zemřel 13. února 2004, když mu bylo pouhých 34 let, to znamená, byl vlastně jenom o fous mladší než já a zemřel proto, že ho během normálního provozu srazil vlak na kolejích. Když vlastně přejížděl ty koleje, tak tam nefungovalo, nefungovaly tam ty systémy vlastně železniční, to znamená, nezačlo to houkat, že se blíží vlak a nezačla se, nezačaly se ty závory dávat dolů, tak jak by bylo na místě a prostě to tak nějak jako skončilo, no, bohužel ten jeho život. E, ale jinak teda, co se týče jeho historie, tak e, nejzajímavější mi na tom přišlo, s jakýma různýma ikonickýma autama on se projel, e, protože začínal vlastně s polským Fiatem 126P, ten takzvaný Maluch, který určitě dobře znáte, e, potom taky jezdil s Toyotou Corollou, s Oplem Kadet GSI, na který taky stále čekáme, a ten následně vyměnil v roce 96 za Opel Astra, na který taky čekáme, jestli se tu objeví, až se teda dostáváme do roku 97, kde právě měl to pro jeho kariéru přelomové auto Renault Megan Maxi, taky bych ho tady hrozně rád viděl. A s tím se mu podařilo vlastně poprvé vyhrát i právě Raid Elmot, už dneska zmiňovaný a s tím vítězstvím vlastně nikdo té hra nepočítal a tak nakonec na závěr sezóny právě získal ten titul on. V ročníku 98 v tom stejném voze na domácí půdě skončil celkově druhý a zazářil i na mezinárodním kolbišti. Podařilo se mu zajezdit si právě v VRCčkách s Fordem Escort a Potom vlastně s tím eskortem jezdil dále, nicméně, jak vidíte tady třeba na fotce, tak si vyzkoušel potom v roce 2003 i Mitsubishi a poslední závod, který s tímhletím vozem odjel, tak byla Korzická rally právě v říjnu 2003. Následně teda potom bohužel zemřel. Tohle to asi není úplně to nejkrásnější Mitsubishi Lancer, které jsem kdy v životě viděl. Řekl bych, že modrobílá kombinace mu úplně tolik nesvědčí, ale jestli byste se mě chtěli zeptat na to, jestli bych ho tady chtěl mít, tak ano, samozřejmě. Stejně jako jakékoliv jiné Mitsubishi Lancer. Víte moc dobře, jak moc tyhle ty auta mám rád. No a teďka ale vlastně si uvědomuji ještě jednu věc, a sice, že nám se tady liší vícero věcí, protože když koukneme tady na tu fotku, tak pokud by mělo platit, že tohleto je model z té polské relí, tak nám tady pár věcí nesedí. Jo, a to je jednak teda odstín toho auta, který mi přijde teda výrazně, výrazně světlejší až bych řekl jako příliš divoký na můj vkus a ačkoliv jako ta, ta divoká oranžová jako má něco do sebe tak podobně jako třeba u těch poršáků. Jako není to úplně něco, co bych ve finále v té sbírce jako úplně chtěl mít. Ono to sice vypadá pěkně, ale tak zkrátka, že okupujeme ty auta, protože chceme mít tady ty regulérní, reálné vozy, jo, ne prostě nějaké jako šíleně divoce přebarvené, že to vypadá pomalu, jak nějací hasiči, jo, nebo něco. A. Stejně tak, jako když na to kouknete, tak prostě ano, sice tady je napsané, jako je tady posádka kulik a baran, nicméně jinak ten vůz je vlastně naprosto odlišný, že jo, vidíte sami. Nejenom, že tady nejsou ty polepy Marlboro, což mě teda nesmírně štve, protože zrovna tady v tomhletom konkrétním případě mi přijde, že jsou tady fakt potřeba, a že ty holá bílá místa to fakt jako vyloženě hyzdí ten model zbytečně. Tady bych je fakt chtěl a jestli někdy jako budu uh, řešit uh, vyloženě polepy, tak určitě tohleto bude jedna z věcí, kterou uh, budu chtít vyřešit, protože ten model bez nich fakt vypadá divně jako ze všech stran. Takže to se mi nelíbí. A stejně tak vidíte, že i startovní číslo je tady jiné. Je tady dvojka, tady zase na fotce čtyřka. A stejně tak vidíte, že i ti sponzoři jsou tady nalepení různě jinak. Vidíte tady vlastně i přepracování třeba v rámci tady toho dělení, jo, jak je ten ten průduch na ten vzduch, jo, tak tady máte vyloženě takhle napsáno fokus, jo, takže to je úplně jinak. Tady to fero vidíte, že tady je dole, zatímco na fotce vidíte, že by mělo být spíš nahoře. Mobil tady jedna, tady vidíte, že má jakoby ten bílý podkres, tady ho naopak už zase nemá. Tady zase vidíte, že mobil jedna tam je, tady už to zase není. Jo, a takhle bychom mohli pokračovat. Jo. Zadní křídlo opět je úplně vlastně jinak udělané, než v případě toho modelu, takže mě ta fotka jako neodpovídá. Jo? Což si myslím, že by asi měla, protože nespomínám si, kdy naposledy jsme tady měli takhle na poslední stránce časopisu model, který nebo fotku, která by nebyla právě přímo z toho zmiňovaného závodu, ze kterého ten model pochází. Že? Většinou právě když už, tak tohleto na té poslední stránce bývá ta nejužitečnější, nejdůležitější fotka, kterou tady máme k dispozici, ale vypadá to, že my si ve finále budeme muset asi nejvíc pomoct spíš tady s touhletou fotkou, což je poměrně řekl bych jako překvapivá věc. Je to takové jako dost zvláštní. Ještě jsem se s tím vlastně asi nikdy nesetkal za celou dobu, co tahle ta kolekce je na světě. Ale tohle to nakonec je vlastně jediná naše použitelná fotka, než by jsme případně šli hledat někam na internet. Tady můžete vidět, že tu má i nějaký asi částečně už urvaný blatník, nebo eh, možná ještě spíš jakoby část toho předního nárazníku. A ale jinak už tady vidíte, že ty podobnosti jsou o dost větší. Jo? A tady jako vyloženě ti sponzoři chybí, eh, ale. Nechybí všude, mi přijde, jo? protože tady nahoře na tom křídle bych řekl, že tam jako vidím, že tam asi to Marlboro napsané je, ale z nějakého důvodu tady vepředu není a tady na boku taky ne. Jo, ale jinak to ve směs sedí. Když se na to podívám ještě takhle, to bude lepší. Tak um, vidíte, jo, že ten odstín prostě ten je tady prostě fakt přehnaný. To auto na té fotce je spíš jako dočervená, zatímco my tady máme takovouhle jako ostrou, vlastně oranžovou a úplně bych řekl, že to jako neodpovídá té realitě tolik. No a když koukneme dál po tom autě, tak tady jako už mi přijde, že spousta věcí je udělaná správně, Um, ty polepy jsou tady už potom jako ve směs OK tady akorát nahoře ještě si můžete všimnout tady je nějaké číslo nebo něco uh, nebo to BK nebo SK to jako neumím přečíst tady ale to nám tady chybí na tom modelu jo takže to by tomu jako asi šlo vyčítat No a tady vlastně, jestliže tohle by měla být jako SPZ, tak potom nám to tady taky nesedí. Jakože jasně, prostě rally modely jako nemývají SPZ, jo, ale já nevím, jak to lépe nazvat. Jo. Prostě nějaké označení vozu, nebo, nebo jak tomu mám říkat, nevím. Jestli, jestli jste někdo v tomhle směru chytřejší, tak mě prosím vzdělejte. E, ale zkrátka tady máme dole napsané S14 FMO, zatímco na modelu máme X10 FMO. Jo, takže to vlastně taky mi přijde, že asi tak úplně docela nesedí. Ale jinak ten model vlastně jako vypadá, že, že je udělaný tak, jak by plus minus měl být. Akorát prostě tady to, ta přední čelní maska prostě mi tady přijde taková trošku zjednodušená. Jo? Tady bych uvítal trošku větší detail, zvlášť jako tady v té oblasti kolem toho loga Ford. Když se na to podíváte, jo, tak to už prostě tak úplně pěkně nepůsobí. Když na ten model koukáme bez nějakého srovnávání, tak on je pořád jakoby hezký. Jo? To je prostě auto, které mně se velice líbilo a už vlastně tehda, když vyšlo v Polsku před nějakým Možná půl rokem, rokem, tak já jsem zrovna do toho Polska tehda mířil a doufal jsem, že ho tam seženu, protože jsem si říkal, to je právě model, který by možná v Česku tady nemusel ani výjít. Takže jsem po něm dost prahnul a dlouho jsem ho chtěl. Párkrát jsem ho právě taky i málem koupil z druhé ruky od nějakých zběratelů, kteří si ho stama odvezli, protože mně se to nakonec nepodařilo, když jsem tam jel. Ale tak jako tím spíš jsem rád, že jsme ho tady nakonec dostali a nemusím si ho schánět, protože určitě je to jeden z vozů, které bych do té sbírky chtěl, protože jednak mám rád ty Fordy Focus a zároveň se mi líbí uh, to zbarvení, že je takové jako zářící, byť to prostě, prostě neodpovídá tolik té realitě. Uh, no a když si to srovnáme tady s tímhletím uh, vozem, tak uh, Spousta věcí je zase velmi podobná, ale řekl bych, že tady tentokrát jako uvidíte více rozdílů než v tom předchozím případě. Když se podíváte třeba právě na ten přední nárazník, tak vidíte, že ta prostřední část, jak je ten nápis Focus, tak je poměrně dost jiná v tomhle. Je tam vlastně víc takové, jak to mám říct, Uh, takový větší detail, jo? Takový, je to jako 3D udělané a tak. Uh, jinak ty světla a, a všecko, jako tam zůstává všechno při starém. Stěrače, horní část, jako taky všechno stejné, ale dívejte se, tady máme jenom jedno zrcátko, zatímco tady už máme dvě. To je jako poměrně velký rozdíl. A Přijde mi, že trošku i tady vlastně tenhle ten nasávací otvor na střeše je trošičku jinak udělaný. On je plus minus stejně široký, ale tahle ta přední část mi přijde, že drobně, drobná odlišnost tam je, ale možná se mi to jenom zdá. A když potom ještě se posuneme dál po té střeše, tak vidíte sami, že zatímco u toho vozu od Kolina Mekreje máme dvě antény nahoře, tak tady z nějakého důvodu máme už jenom jednu. A Potom, když koukneme takhle z boku, jo, tak tady zase vidíte, že máme tady nasazené jiné kola a jiné vlastně vnitřky těch kol. Stejně tak ten dezen na té pneumatice je trošku odlišný, takže tady zase ty, ty, rozdíly přece jenom nějaké potom vidíte. Co se týče vlastně rezervy, která tady je a není na ní moc vidět, tak tady platí to též, co v tom případě té Toyoty, takže opět Eh, mohlo by to být stejné, ale není. Eh, máme tam rezervu odpovídající tomu, jaké kola na tom autě jsou reálně nasazené, takže v tomhle směru za mě úplně super práce. Jinak ten interiér mi přijde, že je naprosto totožný. Eh, tady prostě je tam ten červený eh, hasičák, je tam ten bílý bezpečnostní rám. Který je ale udělaný trošku jinak, protože tady ho máte vlastně vzadu, takhle to jde až úplně dozadu, zatímco v případě tohohle fokusu nám to jde vlastně tady ta tyčka, tak jako kdyby do půlky toho, toho skla, jo, jak teďka můžete pěkně vidět. Jo, tady, tady je to trošku přepracované. Když se podíváme dozadu, tak si můžete všimnout taky toho, že tady nejsou uh, vlastně ty, uh, jak se tomu říká, <laughs> um, Ježíš, teď mi úplně vypadlo slovo. Uh, no, tady prostě vzadu ty, ty zástěry ne zástěry, Ježíš Maria, pomožte mi někdo. No, prostě tady za těma kolama tohle. <laughs> nespomenu si ani za boha. Uh, tak prostě vidíte, že tady za těma jedněma kolama vzadu to máme. Uh, tady vepředu to nemáme. To máme taky, vidíte jak už jsem úplně z toho domotaný, nejvyšší čas toho nechat, zatímco tady prostě vzadu i vpředu nám to chybí, jo, takže i tady vlastně nějaké drobné rozdíly jsou a jinak v rámci zadní části toho auta bych řekl, že z pohledu té karoserie je to vlastně všechno stejné, tam, tam vyloženě rozdíl žádný nevidím. Jo, takže odlišnosti tady jsou. Tady bych dokonce řekl, že to je jakoby menší recyklace, než v případě tady tohohle modelu. A, ale trošku jako je podezřívám, že to je možná taková jako menší recyklace, ale zároveň, že to jako trošku flinkali, jo? že by tady mohli možná že možná ne všechny odlišnosti byly dané tím, že by tak byly i na reálném autě, ale že možná prostě se jim jenom do toho tolik nechtělo, protože víme, že oni občas tyhle ty problémy mývají. No v každém případě, co se týče zajímavosti toho modelu, tak i tady bych dal osmičku, díky tomu, že mám rád Ford Focus primárně, ale jinak, jakože platí to, co jsem řekl i předtím o té Toyotě, protože i tohleto si myslím, že je model, který v podstatě můžete přeskočit a asi se zas tak moc nestane. Není to ten nejzásadnější z těch, které jsme tady v minulosti viděli. Co se týče toho zpracování, no tak tady je to horší. Jo? Je tu sice jako pár bodů, které bych rád pochválil a, a které se mi jako moc líbí. Což nemůžu ale říct tady o této. Zdrbané části. Co to zase je, Safra? No, tady. Tady to je prostě špatný paint, jo. Uh, no, ale jako v rámci zpracování, tak tady si myslím, že ta práce nebyla odvedena moc dobře, nakonec, jo, protože primárně ten odstín. Ten je prostě jako příliš divoký a není to realistické a jako kazí to ten pocit z toho, že tady nejsou ty Marlborami taky vadí, byť jako dejme tomu, že pokud tohle to je naše jako nejlepší fotka, co jsme schopni sehnat, tak potom asi jako v pořádku, nicméně vypadá to divně a jako kazí to aut, tomu autu ten vzhled. No a zástěrky je to slovo, ano, zástěrky. To, že nám tady chybí, tak no, Žíly mi to netrhá, ale. Um, nevím. No, já vlastně ani nevím, jestli bych je tam chtěl nebo ne, protože oni, když tam jsou, tak kolikrát vypadají tak blbě, že si říkáte, že možná lepší, kdyby tam ani nebyli. <laughs> asi, asi bych to možná do toho hodnocení ani nedával. Spíš, jako si myslím, že tohle je fakt jako hodně o té barvě. A ta jakkoliv se mi ten model líbí, tak prostě nemůžu to jakoby v uvozovkách uznat, protože ta realita je prostě daleko červenější, jak vidíte sami. Takže tady za to zpracování bych dal takovou jako šestku. No a celkový dojem z tohohle auta bych nakonec dal takových půl. Nejsem z toho nějak jakože mega nadšený, ale zase jako přesto, že to vlastně není realistický model, tak pořád se mi líbí, protože prostě nevím, mám nějak pro ty auta slabost, ty, ty rally vozy a ačkoliv jako budu vždycky vědět, že tohle je auto, které té realitě zas tak moc neodpovídá, tak na druhou stranu ale to bude model, který díky tomu, jak je zářící, tak v té sbírce fakt jako bude vždycky takový, že si ho všimnete. A to taky není málo. Jo? To, jako spousta těch modelů může být třeba realistických fakt hodně, ale zapadnou vám tam a prostě kolikrát třeba kolem toho projdete a ani jako na to nekouknete a pak třeba za tři týdny jako najednou jdete kolem a že jo, já tu mám ještě tenhle model, jo, jo, jo. No a tohle to si myslím, že nebude ten případ. Tohle to je vyloženě zase takový ten, jako jak já říkám, showstopper, Uh, u kterého prostě vám to nedá, a prostě díky těm barvám vždycky na něho těma očima nakonec jako spočínete, což si myslím, že není vyloženě špatně. Uh, takže. Jo, tím bychom to asi dneska mohli uzavřít. Já bych řekl, že tahle ta zásilka jako vůbec není špatná. Minimálně jsem teda rád za to, že tentokrát nemusím řešit žádnou reklamaci a nic jako natolik závažného, že bych to bylo na místě, tady nevidím. Myslím si, že oba dva ty modely jako mají co nabídnout a je to spíš jenom o tom, jak jsem říkal vlastně už dříve, jo, jestli vám vadí recyklace a jestli třeba, polské modely je něco, čemu se třeba chcete vyloženě vyhýbat a chcete mít tu sbírku třeba skromnější nebo nějak úzčejíc zaměřenou, jo, tak potom určitě prostě je nekupujte za každou cenu, ale pokud prostě máte jenom rádi jako obecně pěkné rally modely, tak si myslím, že tady úplně vedle nešlápnete. Takže tolik k dnešnímu videu. Napište mi do komentářů, jak to vnímáte vy, jak se vám ty kousky líbí, jestli na nich spatřujete ještě třeba nějaké další odlišnosti nebo případně problémy, jak je vnímáte. Taky, když už tam budete, nezapomeňte dát like, odběra zvoneček, pokud jste tak ještě neučinili. A já se na vás, jako vždycky, budu těšit u dalšího videa.